Od léta by všechny autobusové zastávky v Praze mohly být na znamení. Podle Rapidu by změna přispěla ke zrychlení dopravy a k finančním úsporám. Tam, kde autobus nemusí zastavovat, když nikdo nechce vystupovat, nastupovat, tak to všechny ostatní zbytečně zdržuje. V případě, že má autobus zpoždění, tak pokud bude hodně zastávek na znamení, tak i to zpoždění může lépe dohnat. A navíc to chceme zpřehlednit a sjednotit, protože dnes už většina zastávek na znamení je zhruba 60%. Ačkoliv je tento systém dopravy zaveden v mnoha světových metropolích, jako například ve Vídni nebo v Londýně, čeští cestující se s návrhem příliš nestotožňují. Kde lidi dost nenastupují, tak tam je to logický, ale třeba tady na proseku je to hloupost. Tady nastupuje hodně lidí, i přes den, i večer, i ráno. Je pravda, že nastupuje spousta lidí na některých zastávkách, že je to zbytečný, ale zase je pravda, že to ušetří prostě smogu trochu a takových věcí. Nevím, jestli je to dobrý nápad, protože opravdu, když bude někdo dobíhat, tak řidič už bude pryč. V případě, že řidič jede napřed oproti jízdnímu řádu, tak má povinnost v zastávce vyčkat do času jízdního řádu, tak aby nejel napřed. To už se tak děje dnes. Problémy by podle Rapidu neměly nastat ani v autobusech. Do všech nových autobusů už montujeme zvýšený počet tlačítek, tak aby byla dostupná opravdu z každé řady sedadel, aby cestující nemusel vstávat. U těch nejstarších autobusů jich ještě méně, ale i tak jsou rozmístěny poměrně rovnoměrně ve vozidle. Problém by naopak mohl nastat při nástupu, pokud cestující nebude dostatečně vidět. Ne všechny přístřešky jsou totiž průhledné a to by mohl být problém například v deštivém počasí. Pokud návrh schválí rada hlavního města, nový systém by mohl být zaveden už od 1. července. Kristýna Svobodová, Televize Praha.